Polecem. Já vám to dám. Večer je večerní. Večer je večerní, no tak to je super. Od 6. od 9. No, já půjdu večer pak, takže už mám plný kecky. No tak si to nejdejší. Už jsem to koupila. No, no ale tak víš co, zítra, jestli půjdete do poledy na řeči, tak to tam. Ty to je nová. Ty to je nová. Tak která je teda? Tu novou směl ty, ne? Ne, tu mám kapsa, tu novou. Jsem koupil. Aha, tak to bude drážná. Taky, se trhnu to nebo. Ne, ne. To zase, co Tak, dobře, je to 1-1 a teď největší napětí, je tady velký finále. Tak a pozor na ramínka, chytnout a teď se pořádně rozeběhnout. 3-2-1, pojď! Kdo z toho? Dobře, dobře. Jak vypadá bumperball? Jak by to mělo vypadat správně? To znamená, kdo by z vás chtěl volnou permici, ať sem k nám přijde.
Cause you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Hey, I'm bringing booty.